Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z našeho Let's Play na hru Far Cry 4. Dávno si právě chlapík vytáhl cigárko a zapálil se i po tom, co jsem mu zabavil káru. Asi čeká, že mu ji vrátím, ale to asi čeká špatně. No, ale ještě si tu káru půjčovat nebudem, protože si půjdem nejdřív něco koupit. Musím si dokoupit muničku. A... Jo, nic nechci, tak jenom doplnit munici. Také, jenom pokud dojte si trošku, spravím sem mikrofon, tak. Ježiši, mám spadl. Tak, co máme ještě na prodej, máme prodat nějaký věci. Prodáme. Prodáme, kurva. Tak dobře, jo. Bílý list prodá, nebudeme. Kůže tygr. Nebudem. Digitální zvířátko. Ty jo. Tady nejsme v žádným Minecraftu. Tak. Cože, co to mlal ten debil. Taky. Hej, brácho, ani na to auto nečum. Chápeš, že to je moje nová kára. Sere tě to, co? No moc nečum. Kamže máme jet? Nebo cože máme takovou za misi? Můžeme se zase cvetovat za Youngim a Regim, ale to myslím, že už nechcem. Tak se teleportujeme kvěčku k tomu v debilovi. Stejně chci teď spravit ten mikrofon, aby jsem tak nějak tam mi to sedělo. Nevím, co to s ním je, nějak v těch videích nejdu slyšet, takže asi budu mluvit hlasitějiš, nebo prostě nevím, a když jsou dveře ven. Drž hubu, mě nebaví, když tady ty melou, ty píčoviny jejich. No moment, sniperku přece v ruce nebudeme mít, když máme toto. Toto je zbraň. Tomu říkám teprve, pravá zbraň, ne ty. Co máme předtím, to jsou jenom zelenácký raviny. Ale, já se omlouvám, že tady ztrácíme takhle zbytečně drahocený čas, který ho nikdy není dost. Chtěl jsem se podívat. Zbraně, ne, tady zbraně, ano. AKčko, to ne, to jsem neměl na mysli. Tohle jsem měl na mysli. A nějak na sniperky stejně nejsem. Takže se na to chci podívat. Jo, ale tady ta zbraň mě vždycky ve hrách hrozně bavila. A vám může mít všechno. Tak to si hned vybavíme. Protože já si fakt nemůžu pomoct, ale mě. Máme to brát takovou sniperku. Mě prostě s touhle zbraní vždycky bavilo hrát. Je to ta... A nevím, kde je tady nějaký název, a nevím, jak se jmenuje, nikdy si to nepamatuju. Ale pamatuju si prostě z různých her, že s touhle mě hrozně bavilo si hrát. Takže myslím, to by měla střílet po jedný. Nebo po více, já nevím. Ale myslím, že po jedný, pokud se nepletu. Bílý nebo dám si zelený. Tak. Nebudeme šetřit na penězích, co stejně jak tam otevřeme plno těch peden, že? Jo. A tak tohle nestřílí po jednom, ale zase... Není to takovejhle automat, jasný. Vlastně střílí to, vlastně můžete jich vystřelit víc, kolikže... No docela dost. Ale jenom po jednom, takže... Takže tak. Pak tady máme samozřejmě náš... Tady ten granátomet, ten mě snad bude doprovázet až do konce série, nebo já nevím. Lebrokunice se mi taky hrozně líbí a pak tady máme samozřejmě naše AKčko nejvyšší potřeby. To je, když už fakt jsme na mizině a nemáme, nebo jsou prostě všichni dál, no, ale je to taková srčička, je hrozně nepřesný. Tak, proletíme se malinko. A letíme na to dvojitý V. Tak. Vžiu.
Teď u videích nejsou často miniatury, protože nemám žádný program teď na to. Už jsem myslel, že zase zabiju. Tak jdeme za... Osvoboďte Willise, no tak dobrá, dobrá, dobrá. Ne, toto nechcu, kdeže je ten debil? Jej. Co to dělá? Ježišmarja, chudák zvíře. Nemůžu ho třeba ještě rozpitvat? Já bych si znal z něj docela tu kůži. A teď jsem malem přehlídl naší bedínku. Ježišmarja. A plagát. Plagát, porno. Porno plagát. Prase tady běží přes cestu. To je jedno. 150. A 6 do další odměny. Za to se dostává odměna. Asi začnu sbírat. No, co to je? Propagandistické centrum. To zní zajímavě. A ne, nesmíme to teď prozkoumávat. Ježiš. No, já to vidím tak, že se asi budeme muset... Že se asi budeme muset najít nějaký dopravní prostředek, ano. Jinak možná zítra si budu kupovat konečně, ano. Já vím, jsem naprostá piče, já jsem... Nebo... Prostě jsem línej si dojdu RCčka koupit GTA 5. A přes internet vlastně mi to kupovat nechce, tam je to stejně jak dražší. Ty kráso! O, co? O, to je tady ta kočka. Jsem si říkal, že by nějaký takovýhle... Co to je? Jo, levart. Jsem si říkal, že by tady ten kočičák padl na jednu ránu, jako. No cesta si nevede až nahoru. No, taková provizorní. Tak. A rozjedem to, tu, jinak u minulého videa, bohužel jsem tam musel nějak nechat odstranit nějakou skladbu, já už fakt nevím, jak oni do těch her dávají normálně. Myslím, že jakoby písničky bez autorských jakoby práv, nebo já nevím, dávají tam i tohle normální, který můžete jakoby šířit i přes videa, ale prostě ten debilní YouTube to nerozpozná a nasolí vám tam za ty práva, já tam nechci mít samý všude ty schodují se třetích stran a takovýhle. Takže potom z toho jsou zbytečný to smazávání a všechno. Je to na hovno. Tak radši to vždycky z toho videa odstraním. Sice potom mikrofon, jakoby zvuk, můj komentář je tam potom takovej... Jakoby kdybyste ho slyšeli nějak utlumenějš nebo prostě divně, no. Protože to vystříhne jakoby tu hudbu z toho, když já o tom mluvím a... Je to takový docela naprt, no, ale... Co s tím jakože... OK. Kdo si nás všímá?
Yes. No, jako je, sice není to ostřelovací puška, nebo klasická ostřelovačka, no, ale teda musím říct, že střílí celkem... No tak dobře. To prdele. Máme tamhle někoho. Jako docela rád bych se proletěl v tom vrtulníku, ale nevím vůbec, jestli to jde. A ani si nejsem jistý, jestli tu jsou jenom ostřelovači, nebo i normálně jakoby podzemní hlídka, protože to je mrtvej náš. Chudáka ho zabili. No, tak... A škoda, že jsme tohle třeba neměli jako... Oh, no, pravda, no, je to součást mise. Tak, zbývají dva poplachy. OK, OK. Kudy my to můžeme? Jednoduše. OK. Tam máme sice jedno nahoře odstřelovače, ale ten se nás snad nevšimne, pokud ho vidíte tamhle. Já nemám žádnou lepší zbraň takovou na odstřelování, takže si budeme muset asi spokojit s tímto. No já si myslím, že tohle asi není moc dobrá cesta. Takže bude asi lepší se vrátit nebo... Vlastně! Z něj tady spadla ta ostřelovačka, že? Ale ta asi nebude s tlumičem. Jo, tady spadla. To je bez silenceru neboli tlumiče. To není dobré, to by sem na sebe nalákal hodně. Hodně velkou pozornost. No tak jako... Není to nějak moc přesná zbraň. Ale... Na těch pár rán to vystačí. Ale... Vy víte, že tady nikdo není. No jo, už tam byl. Spread out and start looking. Shoot anything suspicious. Okay. He's here and active. Then bring him down. Watch yourself. There could be multiple enemies. To není dobrý. To není moc dobrý. Nás takhle vidí, co? Hledat to takhle obejít celý. Ty vole. Ty vole. Tak teď to má docela silence mise. Eh?
OK. Tyjo, dobrý. Hele, jde to dobře. Cože? To já ho neměl zabít. No nic, dámy a pánové, takže já to střihnu, dojdu tam znovu a uvidíme se, až tam budu, jo? Takže zatím. Tak, já myslím, že tady už bychom mohli odsaď pokračovat, nepokročil jsem moc dál, jenom jsem vlastně vystřel tam, kde jsme jakoby byli a já jsem si všiml, že mám teda vystřet všechny ty ostřelovače, což teda dobře, teď to rozseknem. A vidíte, tady máme už dva ostřelovače, který musíme teda zneškodnit, aby nás to povolilo jít na toho hlavního. Já doufám, že nás teď neuvidí zleva. Dobře. Tak. A tamhle vlastně ho vidíme. OK. Tak, teď hlavně, aby nás nespatřil a my mu mohli dát nenápadně takovou malou šimrací tečku do hlavy. Tak, a má jí. OK. To by nějak tak bylo a tam vidíme vlastně už velitele. Další tečka přímo do hlavy. Jo, takže my máme jít do řídící věže. A jasný, já vím, že neupozornit na sebe velitele, teď to je mi jasný, ale jak se dostanu do řídící věže? Se dostanu? Jo. Tam to jsem si zabil. Tak ty vole, to je přebíjení tohle. Ty vole, ježiši, to je nějaký skiller. Ty vole, tohle. OK, no, tak jsem trošku loser. Jdu za ním. Ty pičo. Ježišmarja. Tak sakra, co jsem měl udělat. Thank you.
Tak pojďte. Pěkně po jednom. No tak to kurva přebí. Co to je? On to nedokáže přebít. Seru na to. Tak pojďte. Seru na nějakou sniperku. Uděláme to pěkně po staru. Tak pojďte. Jo jo. Tak dámy a pánové, takhle se to má udělat, ne žádný debilní. Debilní tohle střelování. Tak. Hej, ale on furt někam zdrá. Jo. Si kde je brácho? Get to the chopper. Kam mám jako utéct? Hej, ty. Kam zmizel týpek? Dámy a pánové, vidíte to? Ten týpek normálně vzal roha. To ani nevím. Ale to. Co se podíváme? Aha, letadlo nám asi zmizelo. Jej. OK, tady to ještě nekončí ani zdaleka. Tady to ještě tak jaksi bouchá, bych tak řekl. Hle. OK. Tak, koukám, že budeme nový level. To je pěkný. Pojď sem, ty sráči. Tak, rána do hlavy a máme nový level. Nebo, co ještě ne? Teď už máme nový level. Pojď sem. Tak ten jí dostal přímo. Tak pojď si, ty vole. To je s raketama. Jsou jiný čábo. Rána do hlavy. Další mrtvej. Další. Pojďte. Pojďte na mou hruď. A jo, on tady byl celou dobu puštěný poplán. Víte, já jsem vám říkal, že tato zbraň sice nevypadala nic moc, ale ona je docela silná, jakože. Mám to už, myslím, že ve starých ještě Call of Duty, ale nemyslím, jakoby tady ty nový Advanced Warfare a takhle to znají všichni. Teď, ale dřív ještě, když si pamatuju ty doby, když jsem ještě pařil na PlayStation 2, tak jsem tam třeba pařil takový jako kotko a tam byly tady ty, si pamatuju, myslím, že v dvojce nebo trojce, nebo někde tady. Já se napiju. Look
broken on the inside and useful on the outside. You're the perfect wolf in sheep herder's clothing. Way better than the SoCal douchebag and babysit on my last op. You're both patriots, though. Both the type that'll put your hand over your gosh darn heart when you hear the Star-Spangled Banner at a 4th of July ball game. Useful on the outside. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Langley, as in CIA. Everything you need to know about who killed your father is in that file. What file? One of the planes that's about to take off. Shit. Hey, you're gonna need this. Dostaňte se do terénního auta. Ne! Já jsem si jako... Něco mi tak malinko říkalo, že... Asi bych měl stihnout to letadlo, ale... Když jsem nasedl do toho jeepu, jak jsem si řekl, že asi už je pozdě. Dožeňte letadlo a to... To jako jak to mám dovolit? To jako opravdu. Aha. Ta pojď ty sráči. Mám tě přímo na mužce. Řekni něco hustýho. Něco hustýho. Kde to letadlo? Ale já trošku si... Ještě zaplachtíme. Šup. What the hell? AJ, I take it you have the file. Yeah, and it doesn't tell me shit. Osvoboďte Willise, mise dokončena, super. Jak, co to tu je? Svatyně? Jaká? Čeho? Co tu je? Jo, sorry, vyruším. Antikoty. Haló, doplnit munici, prosím. Jenom, pane, chtěl bych vám tady prodat nějakou antikoncepci, vidím, že ji asi budete potřebovat víc než já. Ano, plastový slon, jistě, alkohol v lahvičce taky, ležák, no jasný. Tak jako kondom, když už jsem vám prodal tu antikoncepci, tak prodám mi tohle. Já už jsem se jako divil, co je tohle. Jenom jako, protože jak to přečíhalo, jakoby přes to písmo, mi to připadalo jako taková divná věc, ale to asi skoro každý ví, co mi to připomínalo. No, to je jedno. Super. Jo, a jo, já jsem vlastně vůbec nevěděl, jak se vyrábí injekce. A teď už to vím, jak se vyrábí. Cože? Aha jo, to mám ty upravený injekce, takový ty super extra cool, co mi dají nějakou tu obranu, že? Pokud se nepletu. No, aspoň si to myslím. No, tamhle vidím našeho starého dobrého přítele, pana Tygříska, tak pojď. OK. No, ale jo, stáhneme si ho, proč ne? Jo, kůže je drahá, je na ní vypsaná velmi tučná odměna a budeme s tou mít jeden velký tučný dub. No, a no, necháme si ji v ruce, protože je cool. Tady strhneme zase ten sexy plagátek s tím... nevím s kým, nevím kdo tam je, co to je. Nebaví mě tady to číst, já si to většinou čtu až potom, co to dotočím.
Něco jsem zase sebral, nevím co to bylo. Tak jo, 910 krupí. To prdele, co jsem se lekl. Tak doufám, že jste si četli tady to Paganovo tou vysílačkou, zase to mluvení, jak občas mluví, tak snad jste si to četli a jestli ne, tak si to přeložte a přečtěte si to, ještě si zaposlouchejte, nemám to snad zase tak potichu, aby to nebylo slyšet, a pokud jste viděli to v nejlepší formě, to teď budu říkat, jo, to mě bude bavit, ole, ole, ole. Co tu děláte? Můžete mi říct, co jste tu dělali vy dva? Hej, tak zase kli... Jo, radši uteč. Já nevím, ne, nerad zabijím psi. What? Hej, co to bylo? Co to kurva bylo? Teď mě něco fakt hodně kouslo a ubralo mi asi za dva. No to je jedno. Počorujem tady ty sráče. Už je zase pojď. Pojď sem, ne? Jako nerad zabijím psi, ale když na mě vrčí moc dlouho, tak mě to štve. Jako co to? Ten plakát mám strhnout jak? No ale myslím, že to ten plakát asi necháme někdy. Tak, ale já chci si ještě, vyberem si tady ty dvě truhly, co vidím. OK, teď. Prostě jumpnem dolů. A ještě tady vidím jednu truhličku. Ona byla zatím. A jo. No nic. Já myslím, že by to pro asi 18. nebo 19. nebo 20. část stačilo, myslím, že 19. No snad nejsem úplný debil a myslím si, že 19. Když tak jsem debil, no. A snad se vám tato část líbila, pokud ano, nezapomeňte dát like, díky této fakt ultra extra provizorní žárovce, která nejde zničit, protože má na sobě ochranný kryt. Ano, jinak řeknu vám, kam se vydáme v příští části. A řeknu vám to hnedka, jak se zpamatuju. A bude to opět Yongi a Reggie. Jo. K Yongimu a Reggiemu se vydáme. OK, podíváme se ještě jenom v rychlosti, co si tady tak můžeme. A díky něk si budete rychleji běhat a plavat a dále zadržíte dech pod vodou, vydrží 30 sekund. Jo, proč ne? Proč sakra ne, že jo? A pak tady nějaký, bych udělal nějaký ty Shangri-La, abych mohl... A nevím, mám on s lukem nedělám, ale jako můžeme zase obnovit náš s lukem, že ano? Přece jenom můžeme si to dát místo tady, vždycky tady to prostřídáme. A vidíte, že taky v dnešním díle jsme si dali tuhle extra super zbraň, s kterou mě to docela i baví a je fakt docela i silná. A jo. Takže já doufám, že se vám tenhle díl na Far Cry líbil, pokud ano, nezapomeňte ho podpořit tím lajkem, jak jsem říkal. A nezapomeňte, au, ty vole,
celkově mě podpořit třeba odběrem, určitě mě to potěší a zeptejte se něco do komentářů na cokoliv chcete. A těšte se určitě na další část z Far Cry 4. Takže já se s vámi loučím a zatím čau čau.